Proměnlivé až aprílové počasí panovalo v sobotu 28. srpna na celém Teplicku. Ti, kterým to nevadilo nebo se s tím smířili, si však mohli užít spousty akcí. V obci Zabrušany na místním rybníku vsadili obyvatelé na humor a recesi v podobě, která byla dříve v Čechách docela oblíbená. Její název byl Neckiáda, aneb plav na čemkoliv. Na hladinu rybníka Heřman vyrazilo 13 posádek plavidel, postavených s tvůrčí fantazií, a nebo s tím, co bylo po ruce. Jedno z nich se rozpadlo hned na startu. Neckiáda už má v Zabrušanech svou tradici. Začali jsme na přehradě ve Všechlapech, ale bohužel tam to postupně nešlo, takže tenhle ročník je sice 8., ale tady na Heřmanu 3., takže pokračujeme v té tradici z přehrady ze Všechlap. Pořádá to obec Zabrušany s místními dobrovolníky, má to velmi dobrou atmosféru, takže povedlo se to až na ten déšť. Z počátku pořádání byli plavci Neckiády ze samotných Zabrušan, ale postupem času, jak akce získávala na věhlasu, zúčastňují se jí i lidé z okolí. Základní pravidlo a úkol na rybníku Heřman byl obeplout ostrůvky v centru vodní plochy a dorazit zpět s co nejlepším časem. Posádky si užili nejen samotnou plavbu, ale pak i hodnocení uspořádané na pódiu. Skončila Neckiáda a za chviličku začnou probíhat dětské soutěže. Bude tam i skluzavka, chtěli jsme i pěnu, ale bohužel tady v tom počasí to nejde, aby nám děti neomarodili. Takže dětské soutěže, pak nám vystoupí skupina Jojo Band, pak budou probíhat soutěže pro dospělé a nakonec zakončíme kapelou Kabát Revival s Jirkou Buškem a na závěr Ohňostroj. Čí to byl nápad? Jenom jsem jeden den večer koukal na internet a viděl jsem pozvánku a prostě jsem se přihlásil jenom. Čí to byl nápad? Na třetím místě se umyslí Humesáci! Druhý místo obsadili Piráti z Karibiku! První místo... Klapková patrola! Překvapení! Celá akce chtěla nejen pobavit účastníky a diváky, ale měla též charitativní účel. Budeme předávat výtěžek z výherky nemocným dětem, který jsme si vybrali v Teplicích. Jedná se o Patrika a Jiříka a vybrali jsme ty peníze, které předáme kontu našeho srdce, které nám dodá další část peněz a za to zaplatíme ozdravný pobyt v lázních Klimkovice. Ani zúčastněné týmy, ani návštěvníci si nenechali proměnlivým počasím zkazit náladu a pěknou akci Neckiáda 2021 v Zabrušanech si užili.